Villa Turnera zná každý. Jeho otec je také poměrně známý, ale vsadím se, že o jeho matce toho moc nevíte. Kdo byla? Jak se poznala s Billem Turnerem? A setkala se někdy se svým vnukem Henrym? To všechno se spoustou dalších informací se dozvíte v dnešním videu. Nezapomeňte na odběr a jdeme na to. Nějaký čas po dobrodružství s posádkou lodi Květ smrti se Štruple byl seznámil s matkou Villa Turnera, do které se zamiloval a kterou si zanedlouho poté vzal. Tu poté seznámil se svým starým přítelem, Jackem Sparrowem. Spolu se vydali na pár výprav a několikrát i Jack zachránil tento mladý pár před smrtí. Hranete se pro ní? Co pak umím plavat? Ke konci 10. let 18. století byl Bill se svou ženou ve Skotsku. Zde se jim narodil syn, kterého otec pojmenoval William. Krátce poté se přestěhovali do kolonie Severní Karolína. Bill našel práci námořníka na obchodní lodi. Před odplutím dostal od své ženy kapesník, který si pak u sebe nechal i při svých dalších dobrodružstvích. Na jedné z cest však byla loď u Tortugy přepadena španělskými piráty a Bill zůstal na opuštěném ostrově. Zde se však setkal s Jackem, který mu slíbil, že ho doveze na Černé perle k rodině. To však byla lež, protože perla měla namířeno do New Orleans a pak do Jižní Ameriky. Já nejsem poctivec. A nepoctivci můžeš věřit, že se bude chovat nepoctiv. Z neznámých důvodů se Willova matka s Willem přestěhovala do Londýna, kde zůstala až do své smrti. Kdyby nezemřela, byla by babičkou Henryho Turnera. Stejně jako u matky Jacka, nevíme její jméno a také nevíme ani její podobu. Podle knih se však mohlo jednat u Arabelu Smithovou, ale ta byla naživu v době, kdy byla Billova žena již mrtvá, takže se jedná pouze o spekulace. Díky, že jste se podívali na celé dnešní video. Pokud se vám líbilo, dejte mu like a do komentáře napište, jestli vám u této postavy stejně jako u matky Jacka Sparrowa a chybí některé informace. Budu rád za každý odběr a budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla vlády. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.